Ahojky! Věříte na jednorožce? My vás přesvědčíme, že byste viděli. Jednorožec neboli unicorn. Má kouzelný roh a říká se, že umí i léčit. Říká se, že i jejich krev je léčivá a kouzelná. Taky se říká, že jsou to nejelegantnější zvířata na světě a pro mě i nejroztomilejší. Unicorni jsou odpradávna symbolem moudrosti a nesmrtelnosti. A taky odpradávna prděj duhu! A taky zvracej duhu, teda, jenom jsem to slyšela. Ne. Prděj ne. Ale jedno z toho určitě jo. No, říká se spoustu věcí, já zase znám variantu, že kakaj skytlsky. Vážně? Já myslela, že kakaj skytlsky žirafy. Fakt? A taky se říká, klamané. Že tancují. Reklama má vždy pravdu. Klamané. A taky se říká, že tancují po ruze na tu skvělou písničku. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow. Pink fluffy unicorn dancing on rainbow. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. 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 Pink fluffy unicorns. A teď vážně. Jednorožci existují. Třeba v Itálii se našla srnka, která měla roh. Jo. Takže je to srnkorožec. Ale není taková pravděpodobná šance, že ji uvidíte, když si zajedete do Itálie a řeknete si, že chcete vidět srnkorožce. Protože ta srnka se za ten roh stydí. Co já bych za to dala? Vždyť je to tak krásný. Vždyť já bych za to dala i svoje zlatý oči. Ano, vidíš. Mimochodem, jednoho jednorožce našli na Islandu. Jmenuje se Inhyrnimur? To je jedno. Prostě v islandštině to znamená jednorožec. Ale vůbec není tak roztomilý, jako tenhle můj pink fluffy unicorn. Narwhals swimming in the ocean, causing a commotion, 'cause they are so awesome. Narwhals swimming in the ocean, pretty big and pretty wide, they beat a polar bear in a fight. Jednoho jednorožce můžete najít taky i pod vodou. Ale pokud ho chcete vidět, je to jenom pro utužilý, takže pro mě ne, protože se nachází jenom v Severním moři. To zvíře se jmenuje narval a je to kytovec a mimochodem je to pěkný macek. Váží 1600 kilo a srovnání je to jako 500 Yorkshireů. Má dlouhý roh, který měří 2,5 metru a ten roh se hodně podobá těm pohádkovým jednorožcům. Doteďka se ale nezjistilo, proč ten roh vlastně má. Ale já si myslím, že tím napichuje na ten roh ryby a že se z toho pak udělá sushi. Na naší planetě žili před 30 tisíci lety jednorožci. Byli chlupatí, velikánský, měli sloní ocas a připomínali trošku chlupatýho nosorožce. Vážili 4 tuny, to je 4 tisíce kilo, to je jako 150krát já. Dovedete si to představit? To jde. Byli moc, ale moc chlupatí, aby přežili na studení Sibiři. A jejich roh byl opravdu mohutný, stejně jako jejich zadek. Tak, dneska jsme vám dokázali, že jednorožci vážně existují. Sice takový dlouho asi ještě nikdo neviděl, ale to neznamená, že neexistuje. Náhodou je hezký a já bych ho teda chtěla potkat. Mějte se fajn, nezapomeňte na odběr a like a uvidíme se příště. Fas a fusolita!